Hej děti, vítejte u Freddyho v pizzerii. Hej, jo ty. Já? Chceš mi ukradnout klobouk? Ne, nechceš mi vážně chtěl ukradnout klobouk? Neser mě. Hej Freddy, schladni se. Jdeš hůvony, podeš mi mikrofon. Freddy, ne. To já z tebe zesedu nový pódium. Ne, Freddy, ne, počkej, ne, ne, můj bože. Mami, Freddy.